Vážení a milí posluchači, vítám vás u dalšího pravidelného zpravodajského pořadu studia Berlín svobodného rádia Geopolitan. Tak, možná jste si všimli podle programu, že studio Berlín bude vysílat tedy vysílá dnes a bude vysílat ve stejnou dobu i zítra a proto jsem se rozhodl pro takovou menší změnu. My zde máme dvě velká témata, která jsou tématy mediálními, a to téma korona, koronakrize té, řekněme, pandémie, a potom tady máme samozřejmě energetickou krizi, týkající se hlavně plynu. A protože mi byl přidělen vlastně i vysílací čas na zítřek, tak jsem. Ty pořady rozdělil tématicky. Tudíž dneska budeme mít jako hlavní téma koronu a pandémii, abyste vy, posluchači, věděli, s čím můžeme v České republice počítat. No a zítra se budeme. Uh, po celý čas věnovat energetické krizi a tomu, co se děje zejména v Německu, protože to má na nás stoprocentní absolutní vliv. Takže ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer a jdeme hned tedy na dnešní příspěvky. Okamžité následky jsou zdokumentovány, dlouhodobé následky je třeba očekávat. To tvrdí německý patolog profesor Burghardt. Ten ještě k tomu dodává, že pokračování v očkování proti koronaviru je trestuhodné. Zpráva o hodnocení korony je pro německou politiku výraznou fackou do tváře. 3 eura za test. Přerůstají tímto ceny koronavirových testů německé vládě přes hlavu. Německý minister Karl Lauterbach jde pro takzvaného Harryho rychlý výstřel. No a vysoká statistická korelace mezi porodností a proočkovaností. Naskytá se otázka, způsobuje dramatický pokles porodnosti v Německu. Očkování proti koronaviru? Totalitní očkovací teror proti lékařům, kteří vykonávají své povolání. E, tak to vypadá situace v Německu. Tam doktor poukáže na alternativu k třetí dávce očkování a je okamžitě vyhozen. Díky Němcům budeme mít zavedena opět nesmyslná koronavirová opatření. Většina Němců si totiž přísnější koronavirová opatření přeje. Číslo mnohem vyšší, než se dříve tvrdilo. 2,5 milionu pacientů hlásilo v Německu vedlejší účinky očkování. Utajování údajů o účinnosti vakcíny bude dalším tématem. Korona jen jako prostředek k dosažení cíle. Pochybný Luka comeback. Luka je software pro to tzv. trasování. No a každý, kdo se vzbouří, obdrží červenou varovnou koronasprávu. Takovýto takový to způsob sledování lidí plus další způsoby popsal německý deník Welt a to v Číně. Takže jdeme na zprávy. Okamžité následky jsou zdokumentovány, dlouhodobé následky je třeba očekávat, to tvrdí patolog profesor Burghardt. I podle něj pokračování v očkování proti koronaviru je minimálně trestuhodné. Patolog profesor dr. Burghardt kritizuje pokračování očkovací kampaně proti koronaviru jako zločinné. Přidělování mRNA vakcín by mělo být zastaveno. Jak? Vysvětluje. Patolog profesor doktor Arne Burghardt kritizuje pokračování očkovací kampaně proti koronaviru jako trestuhodné, jak uvádí server Report Firun Cvanciš. S tím je podle jeho názoru nutné okamžitě přestat. Takzvané mRNA očkování by mělo masivní důsledky. Značná, včasná, závažná poškození zdraví a úmrtí, poprvé zjištěná u lidí a nyní i u zvířat, jsou dokumentována mnoha způsoby. Licence na vydávání těchto látek mRNA by proto měly být zrušeny. Profesor Burghardt považuje za obzvláště zrádné, že mnoho následných škod a úmrtí je připisováno tzv. nemoci Long COVID. Vzhledem k tomu, že skutečná koronavirová infekce a v současnosti běžné očkování mRNA koronavirem mají obě společnou toxickou složku, jmenovitě spike protein. Není divu, že se dva klinické obrazy překrývají. Četné případy musí být znovu zpracovány a přeskoumány. Obětem by mělo být vyplaceno odškodné, ale mnoho nemocnic a lékařů by samozřejmě nespolupracovalo. Mnoho lékařů by také nemělo motivaci hlásit komplikace. Profesor Burghardt nepovažuje temný údaj o více než 90% procentech nenahlášených možných spojení za nereálný. Profesor Burghardt zvláště ostře kritizuje, jak se jedná z kritiky očkování a jak byl ovlivněn obraz veřejného mínění. Objektivní řešení problému bylo samozřejmě stíženo. Podle profesora Burghardta lze vzhledem k prokázaným hlubokým poruchám textury tkání a persistenci toxického spike proteinu očekávat dlouhodobé poškození koronavirovým očkováním, které by se mělo nazývat spíše profilaktická genová terapie. Tak a nyní tady máme politickou zprávu, protože zpráva o hodnocení korony je pro německou politiku výraznou fackou do tváře. Experti německé spolkové vlády ve své aktuální zprávě o vyhodnocení koronavirových opatření vydávají katastrofický vysvědčení. Údaje jsou nedostatečné, politická rozhodnutí nejsou transparentní a opatření jsou nepřiměřená. Tak to hovoří přímo zdravotní experti německé spolkové vlády. Experti spolkové vlády ve své aktuální zprávě o vyhodnocení koronavirových opatření vydávají tedy katastrofické vysvědčení. Údaje jsou nedostatečné, politická rozhodnutí nejsou transparentní a opatření jsou více méně nepřiměřená. No a mluvčí pro zdravotní politiku za poslanecký klub AFD Martin Zichert k tomu v Německu říká, cituji, hodnotící zpráva je pro německou politiku silným plácnutím do tváře. Po celá léta se lidé šťourali v mlze a lidé byli využíváni jako pokusní králíci. Bez ohledu na to, zda jde o 2G nebo 3G pravidla, lockdowny, Uzavření škol nebo povinnost nosit roušku. Relevantní opatření odborníci kritizují. Zpráva jasně ukazuje, že kritici koronavirové politiky, včetně parlamentní skupiny AFD, měli pravdu. Nyní se musíme dívat do budoucnosti. Katastrofické koron koronavirové šílenství se již nesmí opakovat. Potřebujeme kulatý stůl se všemi stranami, abychom se vyrovnali s politickým debaklem a postavili budoucí zdravotní politiku na nový základ založený na faktech. U toho musí odpovědní, především minister zdravotnictví Lauterbach, konečně smeknout klobou. Konec citátu. No a samozřejmě k tomuto se vyjádřila i členka zdravotního výboru za AFD, Kristýna Baumová. A ta se vyjádřila následovně: Opět cituji: Naše důsledné odmítání koronavirové politiky bylo správné od začátku. Opatření byla nejen z velké části neúčinná, ale především nepřiměřená, až škodlivá. Nyní, když i panel expertů potvrdil katastrofální selhání starých stran, nepřichází v úvahu žádné další omezování obyvatel. Každý politik, který podporuje to, že byla v posledních letech porušována naše práva na svobodu, děti mučeny a oddělovány rodiny, by měl s minimem slušnosti uvolnit svůj post počínaje panem Lauterbachem. Spolková vláda musí vyvodit závěry nejpozději nyní. Minister zdravotnictví, kvůli kterému jsou naši lidé nemocní, nemá na tomto postu další místo. Konec citátu. Předsedkyně poslaneckého klubu AFD v německém Bundestagu nebo předsedové poslaneckého klubu AFD v německém Bundestagu vysvětlují kritiku, kterou odborná komise vznesla vůči politickým činitelům a institutu Roberta Kocha e, při hodnocení koronavirové politiky a jednání konference ministrů zdravotnictví o možná nová měření korony. Jedná se samozřejmě o Elis Weidl a Tino Chrupalu. A já jen připomenu, že Robert Koch institut je e, takový stěžejní pilíř i Českého ministerstva zdravotnictví. Konec konců ráda, ho před, ráda argumenty RKI předkládá i Česká televize mimo jiné. Ale Ali Svejdl a Tino Chrupala eh, prohlásili nebo se vyjádřili následovně. Po dvou a půl letech pandemie je nyní vláda postavena před koronapolitické otřesy. Katastrofální výsledky hodnocení poradního sboru zpětně potvrzují kritiku poslaneckého klubu AFD k nepřiměřeným koronavirovým opatřením vlády. Není téměř žádný důkaz pro účinnost většiny měření korony. Situace z daty je tak katastrofální, že si rada expertů netroufá provést konečné posouzení mnoha opatření. To musí mít politické důsledky. A my se samozřejmě podrobněji k těm datům v dalších článcích nebo příspěvcích dostaneme. Přesto Merklová a Scholz svou naprost, naprosto netransparentní politikou položili sekeru na náš právní stát a naši svobodu a způsobili obrovské ekonomické a zdravotní vedlejší škody. Expertní zpráva je přelomovým bodem. Epidemická situace jako základ pro zásahy do základních práv, jako jsou lockdowny, omezení kontaktu a uzavření lidí, musí být nyní naprosto odstraněna ze stolu. Konference ministrů zdravotnictví proto nesmí znovu prosit o rozsáhlá opatření a omezení místního kontaktu. Vláda postrádá jakékoliv racionální a ústavní zdůvodnění pro opětovné omezování základních práv. Veškerá koronavirová opatření a omezení svobody musí zůstat v budoucnu zrušena a občanům musí být konečně vrácen jejich vlastní odpovědnost za jejich ochranu zdraví. Tak, a samozřejmě i kritika nebo řekněme výsledky šetření této vládní expertní skupiny nepřiměly německou vládu a už vůbec ne spolkového ministra zdravotnictví Lauterbacha k tomu, aby přehodnotili svoje plány do budoucna, respektive i teď přes léto, kdy čelíme té takzvané letní pandemické vlně a naopak Lauterbach a jeho ministerstvo zdravotnictví vymýšlí další a další uh, úžasné, ironicky řečeno, záležitosti a mezi ně patří i samozřejmě koronavirové testy. Za ty by se totiž měly za ty by se totiž měli, uh, platit 3 eura a měly by být zavedeny opět pro všechny, ať už pro očkované nebo neočkované. Povinně. Spolkový ministr zdravotnictví Karl Lauterbach v bleskové akci bez dalšího zdůvodnění zrušil bezplatné korona testy. Koncem minulého měsíce se němečtí lékaři znovu podívali na to, jak pracuje spolkový minister zdravotnictví Karl Lauterbach. A na vlastní kůži pocítit, pocítili, jak zmatený a zároveň diktátorský politik sociálních demokratů je. Bylo to ohlašováno několik dní. Konec bezplatných testů proti koroně. Když pak spolkový ministr zdravotnictví rozhodne, vše se následně odehraje velmi rychle. Jeho ministerstvo informovalo Národní asociaci lékařů statutárního zdravotního pojištění KBV a její státní sekce, že jejich členové již v budoucnu nemohou fakturovat a nechat si platit za koronatesty. Od čtvrtka musí každý, kdo nepatří do rizikové skupiny, nebo je jinak považován za výjimku, zaplatit za test 3 eura, a to z vlastní kapsy. Testem v podstatě podepisuje, že se účastní rodinné oslavy, koncertu nebo, e, nebo e, například návštěvu e, člověka staršího 60 let. No a co je na celé věci pikantní? Mezi dopisem od ministra a možností odborných zástupců vyjádřit se k novému nařízení ministra zbývaly podle deníku Welt pouhé čtyři hodiny a 15 minut. Abyste pochopili drzost Karla Lauterbacha, musíte vědět, že KBV je podřízena spolkovému ministerstvu zdravotnictví. A politicky zastupuje rezidentní lékaře vůči ministerstvu. Ministrovi se tedy nepodařilo vyhledat potřebnou radu. Rychlost byla na denním pořádku. Politici SPD obecně nejsou známí tím, Myslím samozřejmě německé SPD sociálních demokratů, že by byli na cokoliv pohotoví. Bleskový útok Karla Lauterbacha je překvapivý a připomíná další bleskové nápady ministra. Můžeme tady připomenout náhlé změny statusu uzdraveného, karanténu, která najednou přestala být povinná a pak byla zase zrušena. To se všichni kdysi dozvěděli například až z televizní talk show. A já jen doplním, že bychom se tomu mohli v České republice smát, kdyby nás právě německé ministerstvo zdravotnictví v otázce pandemie eh, tolik eh, v podstatě eh, neovlivňovalo. Tak, a jdeme na další zprávu. Vysoká statistická korelace mezi porodností a proočkovaností. Způsobuje snad dramatický pokles porodnosti v Německu očkování proti koronaviru? To je dobrá otázka. V několika zemích existuje souvislost mezi proočkovaností a porodností. Zatímco německý minister zdravotnictví Karl Lauterbach pokračuje ve fiktivním honu na v uvozovkách zabijácký virus, zvyšuje odvody na zdravotní pojištění a snaží se lidem píchnout více vakcín, jedna statistika jasně ukazuje důsledky politiky Lauterbachova ministerstva. Počet porodů v Německu od Počátku očkovací kampaně, který což bylo oslavováno politiky, začal na konci prosince 2020. No a v prosinci 2020 se porodnost zpočátku výrazně zvýšila a výrazně se odchýlila od předchozích tří let. Poté se vyrovnala zhruba hodnotovým pohybům z předchozích let. Ale pod, potom, v říjnu dramaticky klesla. Graf Spolkového statistického úřadu Statistisches Bundesamt, ta agentura se jmenuje Destatis, ukazuje vývoj od března do února s cílem zahrnout do série první dva měsíce roku 2022 a srovnává tak vývoj porodnosti. Zatímco tedy počet porodů kolísá velmi podobně na různých úrovních ve všech letech před vypuknutím koronavirové pandémie, výrazně se liší na dvou místech. Na jedné straně se porodnost v lednu a únoru 2019 zvyšuje, což se od roku 2010 nezměnilo na druhou stranu v říjnu a listopadu 21 číslo drasticky klesá, což se v předchozích letech v tomto rozsahu nikdy nestalo. Tento vývoj lze vysvětlit pouze dvěma interpretacemi. Jarní lockdown způsobil, že o devět měsíců později se počet narozených cyklicky zvyšoval. Prudký a acyklický pokles v říjnu 2021 začíná 9 měsíců po prvním očkování koncem prosince 2020. Ano, jsou to jen čísla a jak známo, ze statistické souvislosti nelze spolehlivě usuzovat na příčinou souvislost. Ale v tomto případě jsou data tak zřejmá, že je snad každý dokáže přečíst a vyložit. A minister zdravotnictví s trochou odpovědnosti za svou práci, by tato čísla už dávno využil jako příležitost k zahájení podrobného vyšetřování. Ale od Lauterbacha člověk slyší jen jedno: očkovat, očkovat, očkovat. Pokud by se tento minister strachu soustředil pouze na seniory, bylo by to stále oprávněné. Ale tento ministr se zaměřuje na mladé ženy a muže a také na malé děti. Totalitní očkovací teror proti lékařům, kteří vykonávají své povolání. Doktor poukáže na alternativu k třetí dávce očkování a je hned vyhozen. V berlínských očkovacích centrech neexistuje pro lidi žádná rada, ale jen a pouze injekce. Lékaři, kteří radí pacientům jiná řešení nebo alternativy, jsou jednoduše vyhozeni. Lékař musí pacientovi nabídnout tu nejlepší možnou léčbu. Jde o morální závazek zvaný Hipokratova přísaha ale v dobách korony a očkovacího teroru ze strany vlády už přísaha neplatí, ale ne v Berlíně. Lékař Tristan Thoring se podle německého deníku Welt odvážil při konzultaci upozornit tři pacienty na alternativy třetího očkování proti koroně. Pacienti se rozhodli pro lékařem doporučenou alternativu a vakcínu odmítli. Združení lékařů zákonných zdravotních pojišťoven ho pak na tři měsíce úplně zablokovalo. Tento lékař již v očkovacích centrech působit nesmí. Co je paradox? Toring. Tento doktor sám očkování obhajuje, protože si myslí, že korona je nebezpečná nemoc. A očkování je rozumné opatření, jak se chránit, Toring e, těm dotčeným lidem radil. Cituji: Dám vás očkovat hned nebo později, ale můžete si na vlastní náklady nechat udělat test na protilátky. Pak je alespoň jasné, zda a do jaké míry jste nebo nejste proti viru ještě imunizováni. Konec citátu. Toring byl dříve obviněn z toho, že pacientům řekl, že zemřou po třetím očkování. Toto obvinění bylo nyní vyvráceno. Přesto Združení lékařů statutárních zdravotních pojišťoven píše. Kromě toho bylo rozhodnuto, že vám bude na tři měsíce od 11. února do 10. května 2022 zakázáno být zařazen do lékařských očkovacích služeb v berlínských očkovacích centrech. Rozhodujícím faktorem pro toto rozhodnutí bylo, že dostatečně nepodporujete cíl současné očkovací strategie. Pokud vám podobné dopisy připomínají socialistické a komunistické časy, těm starším, možná i ty fašistické, máte pravdu. I tehdy bylo třeba podporovat stranické iniciativy a sebemenší pochybnost stačila v nejhorším případě k rozsudku profesní smrti. Jistě, neexistují žádné rozsudky smrti, ale každý, kdo si přečte, jak reagovali kolegové, kteří rozhovor zaslechli, ví, oč tu běží. Podle deníku Welt naléhali na Toringa, aby se omluvil a vysvětlil, proč chtěl být očkovačem a přesto nechal lidi neočkovat. Když Thoring se trval na svém postoji a poukázal na to, že považuje za správné vzdělávat lidi ve všech aspektech, byl vyloučen z očkovacího centra. Ještě jasnější byl zaměstnanec Německého červeného kříže, když popsal práci v očkovacím centru a vysvětlil. Cituji: Pracuje tam několik stovek lidí za směnu. Musí to fungovat. Kdo se chce nechat očkovat, neměl by se nechat v poradnách mást. Měl by se nechat rovnou očkovat. Konec citátu. Doktor Thoring podal trestní oznámení pro pomluvu. Díky Němcům budeme mít i my opět zavedena nesmyslná koronavirová opatření. Proč? Protože většina Němců si přísnější koronavirová opatření přeje. Hodnocení koronavirových omezení právě ukázalo, že většina opatření byla neúčinná. To bylo to hodnocení, jak jsem o něm mluvil v prvním příspěvku skupiny, expertní skupiny německé vlády. A přesto většina Němců nyní, nyní volá po zpřísnění koronavirových opatření a to s okamžitou platností. Sledují totiž ministra zdravotnictví Karla Lauterbacha, který neustále varuje před nebezpečím, aktuálně cirkulující omikronové varianty BA5. Řada zemských ministrů zdravotnictví také požaduje ostrý soubor nástrojů k co nejrychlejšímu opětovnému pozastavení základních práv. Teď jim to náramně vychází. 49% Němců to totiž vidí úplně stejně. Ti jsou již nyní pro přísnější koronavirová opatření, tedy aby se zavedla okamžitě. 43% Němců to odmítá. Vyplynulo to z reprezentativního průzkumu Institutu pro výzkum veřejného mínění Sivej pro deník Augsburger Allgemeine. Zbývajících 8% na otázku Měla by se podle vás současná koronavirová opatření kvůli zvyšujícímu se počtu infekcí okamžitě zpřísnit? Odpovědělo nerozhodně. Čím jsou lidé starší, tím jsou odhodlanější pro okamžité zpřísnění opatření. Mezi lidmi staršími 65 let požaduje 62 dotázaných co nejdříve přísnější opatření proti koronaviru. Proti je však více než polovina Němců ve věku do 50 let. Takže proti jsou v podstatě lidé, kteří jsou, kteří jsou v, v tom věku, kdy chodí do práce a tak dále. Ministr Lauterbach slibuje podzimní omezení a o tom už jsme se zde bavili. Spolkový minister zdravotnictví Karl Lauterbach mezi tím slíbil, že urychlí revizi zákona o ochraně před infekcemi. Stávající celostátní právní základ vyprší 23. září. Bude to těžký podzim, musíme být připraveni obnovil svá varování o víkendu Lauterbach. Ten věří, že budeme mít velké potíže s variantou BA5, která se tu nyní šíří. To řekl Lauterbach pro veřejnoprávní německou televizi ARD. No a minister zdravotnictví v pořadu Tagestemen zdůraznil, že očekává velmi vysoký počet případů Což může vést i k přetížení kritické infrastruktury. Proto jedno nebo druhé opatření bude mít opět smysl. Co přesně plánuje, zatím prozradit moc nechce. Politik německé SPD se odvolal na důvěrná jednání s ministrem spravedlnosti Markem Bushmanem. Myslím, že budeme rychlí, řekl Lauterbach. Tak a já jenom doplním, že uh, pokud se bude v Německu ten infekcionsschutzgesetz opět novelizovat, jakože o tom každý den hovoří uh, v médiích, takže bude, tak se můžeme připravit i na to, že se bude novelizovat v České republice opět pandemický zákon, stejně jako tomu bylo posledně. Tak a nyní řekněme nejzávažnější zpráva, která nyní otřásá veškerými mainstreamovými veřejnoprávními a i alternativními médii. Číslo mnohem vyšší, než se dříve tvrdilo. 2,5 milionu pacientů totiž to hlásilo vedlejší účinky očkování proti koronaviru. Jak uvedl německý mainstreamový deník Die Welt, podle hodnocení Národní asociace lékařů statutárního zdravotního pojištění šlo jen v roce 2021 k lékaři kvůli vedlejším účinkům očkování proti koronaviru kolem 2,5 milionu lidí. Jak uvádí Welt s odkazem na hodnocení Národní asociace lékařů statutárního zdravotního pojištění, jen v roce 2021 navštívilo lékaře kvůli vedlejším účinkům očkování kolem 2,5 milionu lidí. Počet nežádoucích účinků je výrazně vyšší než u jiných očkování. Takové figurky ale lidé dlouho nechtěli akceptovat. Člen představenstva zdravotní pojišťovny Andreas Schöfbeck, který 21 let vede BKK Provita, jen před několika měsíci dospěl na základě údajů od 10,9 milionů pojištěnců BKK k závěru, že došlo k výraznému podhodnocení nežádoucích účinků očkování. K tomuto závěru dospěl při srovnání údajů s bezpečnostními zprávami z institutu Paula Erlicha. To ale odpovědní v tu chvíli nechtěli slyšet. Šéf Beck byl za to kritizován a byl bez upozornění propuštěn z představenstva. No a nyní se ukazuje, že měl naprostou pravdu. Člověk se nevyhnutelně ptá, kolik lékařů, vědců, výzkumníků a dalších odborníků, kteří varovali před očkováním mRNA a jeho důsledky a byli proto pronásledováni a odsuzováni médiemi, mělo také pravdu. Je potřeba toho ještě hodně dopracovat. Nakonec se dá očekávat vlna soudních sporů, když se ti, kteří byli haněni, a ti, kteří byli očkováni, spojí a projdou soudem. Nová hodnocení ukazují, jak velká je mezera ve znalostech o vedlejších účincích očkování, jak uvádí mainstreamový německý denník Welt. Protože mnoho nežádoucích účinků nebylo hlášeno. Přibližně jeden až tři dny horečky nepodléhají žádnému hlášení. Zarudnutí a otok v místě v pichu a bolesti hlavy se také nemusí hlásit. Cokoliv nad rámec toho musí ale být oznámeno institutu Paula Erlicha. Národní asociace lékařů statutárních zdravotních pojišťoven přesně neví, co mezi dvou a půl miliony pacientů podléhalo hlášení a co nikoliv. V každém případě lze vyloučit, že zprávy o vedlejších účincích pro institut Paula Erlicha byly úplné. Řada praktických lékařů navíc otevřeně přiznává, že nehlásí vše. Vláda se snaží skrýt skutečná čísla. 2,5 milionu lidí potřebovalo po očkování lékařskou péči. Dokument Národní asociace lékařů statutárního zdravotního pojištění uvádí skutečná čísla, a ta jsou dvojnásob šokující. Každý, kdo věří Paul Ehrlich Institutu, Považuje počet nežádoucích účinků očkování za nízký a vzhledem k riziku úmrtí na, korona za na Koronu za ospravedlnitelný. Tato čísla ale nepředstavují realitu. Vyplývá to ze zprávy Národní Asociace Lékařů Statutárního zdravotního pojištění KBV z poloviny června 2022. Kterou zveřejnil například Epoch Times. Podle toho do konce roku 2021 navštívilo lékaře po očkování proti koroně téměř zmiňovaných 2,5 milionů lidí. V bezpečnostní zprávě z února 2022 institutu Paula Ehrlicha bylo 31. prosince 2021. Pouze 244 576 a nyní pozor podezřelých případů vedlejšího účinku. Kam se poděl 2 miliony 100 000 nikdo neví! Pokud toto číslo vstáhneme k celkovému počtu očkování, dostaneme hodnotu. Žádná celá 0,145 nežádoucích účinků na jedno očkování. Co na první pohled nezní moc špatně, je třeba srovnat s jinými roky. Hodnota v roce 2016 byla žádná celá 0,032, hluboko pod dnešní hodnotou. Pro rok 2020 je zde ještě menší hodnota. Žádná celá 0,025. Počet nežádoucích účinků se v roce 2021, prvním roce očkovací kampaně, zvýšil téměř šestinásobně. A je to ještě horší. Podle Impf Atlas je totiž počet očkování výrazně vyšší než hodnota uvedená ve zprávě KBV, konkrétně u 33 milionů dávek místo 21 milionů. To znamená, že podíl nežádoucích účinků v letech před korona očkováním výrazně klesá. A naopak, podíl nežádoucích účinků koronavirové vakcinace se opět značně zvyšuje a je ve skutečnosti desetinásobkem běžného očkování. Tak a nyní ještě u tohoto tématu zůstanem Protože se budeme bavit o utajování údajů o účinnosti vakcíny. A to jsou zprávy, které zveřejnil německý mainstream. Chci to tady naprosto a jasně zdůraznit. Na konci dubna Robert Koch Institut oznámil, že aktuální čísla o účinnosti očkování bude zveřejňovat v měsíční zprávě. To se ale stále zdržuje. Také proto, že očkování bylo špatně započítáno. Nyní je vzneseno obvinění z nedostatku transparentnosti. Německá vládní koalice na základě znaleckého posudku aktuálně vyjednává, jaká koronavirová opatření by měla od podzimu platit. Znovu se také diskutuje o omezení přístupu, která znevýhodňují neočkované oproti očkovaným. Bylo by proto důležité vědět, zda a jak dlouho koronavirová vakcinace poskytuje relevantní ochranu před infekcí a přenosem viru. Odpověď měly dlouhou dobu přinést právě týdenní zprávy Institutu Roberta Kocha. V kapitole Účinnost očkování proti COVID-19 Úřad porovnal výskyty očkované a neočkované části populace podle věku a závažnosti onemocnění a vypočítal podíl očkovaných osob mezi případy COVID-19, průlomové vakcinace, s podílem očkovaných osob na účinnosti vakcíny v populaci. Alespoň do konce dubna tomu tak bylo. Poté Robert Koch Institut odstranil tuto kapitolu z týdenních zpráv. Vysvětlil to následovně: Technicky již není nutné týdenní vyhodnocování těchto vlivů v současné situaci, jako infekce, vývoj pro očkovanosti. Nedávné změny ve sběru, ve sběru údajů o očkování navíc vyžadují intenzivnější kontroly a hodnocení ze strany Robert Koch Institutu. Konec vyjádření. V tomto okamžiku se již výskyt neočkovaných a očkovaných osob hlášený Robert Koch institutem zblížil. Matematicky se dokonce zdál, zdála možná negativní účinnost očkování. Robert Koch institut však pro Welt zdůraznil. Samozřejmě, že změna frekvence hlášení není způsobena možná nižší nebo negativně vypočítanou účinností očkování, ale současnou situací, jak je popsána výše. Tvrzení a spekulace o opaku nemají žádný faktický základ. Zprávy budou pokračovat o obvyklých tématech, včetně účinnosti vakcín. No, podle německého denníku Die Welt zde máme do očí bíjící propadák. Bylo oznámeno, že v budoucnu budou vydávána samostatná měsíční hodnocení na téma očkování proti COVID-19 a účinnost očkování, což by umožnilo podrobnější zvážení jednotlivých aspektů, než je možné v rámci týdenního reportu. K dnešnímu dni však tato čísla nejsou k dispozici. Důvod prodlení byl znám na začátku června v nezvyklém prostředí. Zástupce Robert Koch Institutu byl také pozván jako expert na ústní jednání o požadavku na snášenlivost vojáka na očkování před federálním správním soudem, kterému byl Welt přítomen když se soud dotázal na aktuální čísla o účinnosti očkování, vysvětlil, že chyba v údajích o stavu pro očkovanosti přenášených případů byla zaznamenána na konci dubna. Například podle zprávy byl člověk ve stejný den pětkrát očkován proti koroně. Čísla nemohou být tedy správná. Podle zaměstnance Robert Koch Institutu se problém pravděpodobně vrací ke změně softwaru v únoru, ke kterému došlo v únoru. V současné době je nutné proskoumat, zda tato chyba měla vliv i na od té doby vydávané týdenní zprávy, ve kterých byla účinnost očkování stále uváděna. U nového měsíčního výkazu se proto uvažuje o vyloučení údajů zdravotnických úřadů z analýzy. Takový nehorázný lapsus, který se na veřejnost dostane výpovědí znalce v rámci správního soudního řízení a nejen tiskovou zprávou, poznámkou v týdenním hlášení nebo vyjádřením vedením Robert Koch Institutu. Je to další důkaz katastrofálního nakládání z daty o koroně v Německu teprve v pátek komise expertů, která měla vyhodnotit koronavirová opatření a tak je vyhodnotila, jak jsme se bavili, poskytla v tomto ohledu politickým činitelům a Robert Koch institutu katastrofální svědectví. V souladu s tím nebyly ani schromážděny potřebné údaje pro posouzení koronavirových opatření. To znamená, že v podstatě veškerá nařízení, veškerá, která v Německu proběhla a opírala se o právě Robert Koch institut, Paul Ehrlich institut a další, tak byla nařízena na základě naprosto mylných, špatných a nebo vůbec žádných údajů. Jednalo se o čistě politickou zlovůli. 160-stránková zpráva o RKI říká, že podle zákona o ochraně před infekcemi je úřad ústředním výzkumným a referenčním zařízením pro infekční nemoci, ve kterém se zkoumají opatření ochrany před infekcí. Tato instituce by byla odpovědná za řešení zajištěných datových a studijních problémů, tedy i v povinnosti totéž platí pro vykazování údajů o účinnosti očkování během pandemie. Otázka zní, kde jsou teď? E, německý denník Welt chtěl od Robert Koch Institutu a Spolkového ministerstva zdravotnictví vědět, jaký je rozsah soft, údajné softwarové chyby e, se týká kterých programů a kdy lze očekávat zveřejnění zprávy. Přes opakované dotazy v průběhu týdnů zůstávala odpověď vždy vágní. Údaje, které byly RKI předány zdravotními úřady, státními úřady prostřednictvím různých softwarových produktů a které slouží k výpočtu účinnosti očkování, jsou v současné době zpracovávány intenzivně kontrolovány a vyhodnocovány. Tento proces ještě není dokončen, takže nemůžeme komentovat podrobnosti. Konec tedy uh, citátu z tohoto vyjádření. Pro místopředsedu FDP Wolfganga Kubickýho je toto chování nepochopitelné. Říká, že lidé v zemi mohou od spolkového ministerstva zdravotnictví očekávat informace o tom, jak dlouho o těchto softwarových problémech věděli a proč. Když věděli o této mizérii, zjevně se snažili zprostředkovat veřejný dojem, že je vše v pořádku. Kubicky poslal dotaz na ministerstvo zdravotnictví, kde chtěl vědět, jak se vyvíjela čísla o účinnosti očkování za poslední dva měsíce a jaké závěry z nich spolková vláda vyvozuje. Stručnou odpověď parlamentní státní tajemnice Zabíne Dittmar z 29. června, kterou má Welt k dispozici, tak uvádí – O softwarových problémech se nemluví. Pouze se odkazuje na včasné zveřejnění měsíční zprávy. Do té doby by mělo být téma odkazováno na často kladené otázky na webu Robert Koch Institutu. Kubický říká, že vzniká fatální dojem skrytosti. Bohužel se na základě dostupných informací musíme obávat, že Institut Roberta Kocha v otázce účinnosti očkování Létá naslepo už týdny. Je nepochopitelné, proč se tam otevřeně nekomunikuje, že chyby v datech brání řádnému poskytnutí potřebných informací. No a poslanec FDP oznámil, že tato záležitost bude projedná na příští čtvrtek v Radě starších v Bundestagu. Poté, co se o softwarovém problému dozvěděl pouze prostřednictvím výzkumu, tedy výzkumu deníku Welt, existuje podezření, že parlamentní právo klást otázky bylo ignorováno. Robert Koch institut v pondělí telefonicky informoval Welt, že zpráva o účinnosti očkování by měla být zveřejněna tento nebo příští týden. Byl mezi tím problém se softwarem vyřešen? Nebyly o tom poskytnuty žádné informace. Takže tak, jak se vlastně omlouvali nebo vymlouvali v Německu ty různá koronavirová opatření, nařízení, lockdowny, uzavírání, roušky, všechno možný, tím, nebo vždycky, když potom prasklo, že to bylo vlastně zavedeno na základě těch nepravdivých, špatných, zmanipulovaných dat, tak máme zde opět další aféru v Německu a opět ve spojitosti s Robert Koch Institutem. Tak a nyní se podíváme na to, jak se krásně na koroně vydělává. Určitě si všichni pamatujete na zavedení takových pofidérních mobilních aplikací, které měly sloužit k trasování. No a jedna taková aplikace byla zavedena i v Německu a tato aplikace se jmenovala nebo jmenuje Luka L -U -C A A tato aplikace. Je opřena e, taktéž o mnoho skandálů a nyní se vrací zpět. Ale v jaké formě? Tak to vám řeknu nyní. Tvůrci aplikací Luka opouštějí pandemický biznis. Místo sledování kontaktů by nyní aplikace měla sloužit jako peněženka. Vybrali za to miliony. Hněv kvůli tomu, je samozřejmě veliký, protože iniciátor Smudo slíbil něco úplně jiného a hlavně zaplatili za to daňoví poplatníci. Projekt vypadal jako idealistický plán. Před rokem hudebník Smudo propagoval aplikaci Luka v četných rozhovorech. Pokud by se všichni Němci registrovali v restauracích a na akcích pomocí QR kódu, zdravotní úřady by mohly sledovat všechny koronavirové kontakty. A kulturní život opět vzkvétá. Realita však zaostává za vizí. Aplikace nedokázala zabránit novým lockdownům. Spolkové země mezi tím neprodloužily smlouvy a nové plány tvůrců zní spíše jako komerce než jako idealismus. Tým kolem Smuda a šéfa společnosti Patrika Heniga chce převést aplikaci na digitální peněženku. Bez jakéhokoliv spojení s koronou, uživatelé by si měli přihlásit v hotelu a platit bezkontaktně pomocí aplikace v restauraci. Pardon? Pardon, omlouvám se. Společnost Culture for Life v pondělí oznámila, že by od investorů získala 30 milionů eur rizikového kapitálu. To způsobuje samozřejmě frustraci. Například Anna Kausucky, politička sociálních demokratů a expertka na ochranu spotřebitele, obvinuje Henigův tým. Operátoři měli od začátku na mysli komerční zájmy. Nyní se musí prověřit, zda lze prostředky získat zpět. Kromě všech závad aplikace to nebylo nijak zvlášť užitečné při sledování nebo trasování kontaktu jak tvrdí. Operátoři si vytvořili monopolní postavení za peníze zdaní, které se nyní používají k přeměně na čistě komerční využití, kritizuje hesenskou SPD poslanec Bian Kaffenberger je rezignovaný. Peníze daňových poplatníků jsou ztraceny. Rozčilovat se teď už moc nemůžeme. Politici, politici se cítí podvedeni. Ostatně před rokem Smudo vehementně odmítl jakékoliv podezření, že by vývojáři aplikací měli skutečně zájem o lukrativní přístup k milionům uživatelů. Části síťové komunity mají sklon ke konspiračním teoriím, kritizoval ještě loni v Dubnu. Luka tým neplánoval použít aplikaci jako reklamní médium pro události po skončení pandémie, tvrdili tehdy. Tehdy tvrdili. No a když získali desítky milionů eur a samozřejmě veškerou podporu vlády a státu a peníze daňových poplatníků a v podstatě jim ten projekt s aplikací pro trasování nevyšel, ale pozor, dostali přístup k desítkám milionů osobních údajů, k desítkám milionů, což je něco neuvěřitelného. A nyní to v podstatě chtějí překlopit na čistě komerční záležitost. Možná by to mohlo být varování pro, na, pro posluchače. Pokud zase bude někdo někde tvrdit, že má skvělý nástroj pro trasování a sledování, tak pozor na to, komu budeme přispívat do jeho kapsy. Tak a protože máme jenom malinkou chvilinku do konce, tak ještě k poslední zprávě podíváme se do Číny. Protože Čína nám ukazuje, kam až, můžou, kam až může covidová totalita dojít. Čína rozšiřuje dohled a využívá pandemii k jejímu potlačení. Protest lidí skončil, když aplikace zdraví zčervenala. Ale to je jen začátek. Každý, kdo se v dnešní době prochází velkým čínským městem, by si měl zvyknout na neustálé sledování. V obchodech, restauracích, hotelových vchodech a dokonce i v karaoke barech jsou všude kamery, které zaznamenávají každý krok čínských občanů. Podle nové studie New York Times a digitálního časopisu China File je polovina z přibližně jedné miliardy svě světových sledovacích kamer, Umístěna právě v Číně. Více než 100 000 dokumentů analyzovaných reportéry ukazuje, do jaké míry čínská vláda nakoupila sledovací a biometrické sledovací technologie, stejně jako sledovače mobilních telefonů. Pohyby jsou natáčeny, četovací konverzace jsou mazány, tváře a hlasy, a dokonce i genom jsou zaznamenávány. Komunistická strana provozuje jednu z největších sledovacích databází na světě. Cílem je slovičínské policie dosáhnout kontroly a řízení lidí. Dokumenty ukazují, že umístění kamer pro rozpoznávání obličeje jsou vybírána podle toho, kde lze schromáždit nejvíce dat visí tam, kde lidé jedí, nakupují a cestují. V zadávací dokumentaci z provincie Fujian policie odhaduje, že v daný okamžik je uloženo celkem 2,5 miliardy snímků obličejů. Zvláště šokující je, že vzorky genů jsou odebírány ve velkém, zejména od mužů. Protože chromozom Y je předán s několika mutacemi, lze tímto způsobem profilovat celé rodiny. Tato metoda, kterou jiné země používají k trestnímu stíhání, je široce používána v Číně. Podle hodnocených dokumentů má takové genové databáze zřízeno nejméně 25 z 31 provincií a regionů. Během pandémie byl dohled z největší pravděpodobností také zvýšen pomocí koronavirových opatření. Minulý týden byl například zastaven protest občanů před bankou v Zhengzhou ve střední Číně, když jejich zdravotní aplikace byla náhle přepnutá na červenou. Státní média Global Times uvedla, že někteří z postižených náhle přešli z červených kódů na zelené, když opustili Zhengzhou. Tak a uh, my si tuto zprávu dopovíme zítra, protože já už musím předat vysílání uh, dalšímu studiu, takže mně nezbývá nic jiného, vážení a milí posluchači, se s vámi rozloučit. Zítra se s vámi budu těšit opět ve stejnou dobu naslyšenou a uh, my, si, uh, my se vrátíme na začátku krátce k této zprávě a potom si řekneme zprávy. Týkající se energetiky a energetické krize, protože to, co se děje v Německu, to už nad tím už zůstává jednomu samozřejmě rozum stát. A bohužel smutnou realitou je fakt, že Německ na Německu jsme, co se týče aspoň dodávek plynu, stoprocentně závislí. Takže. Ještě jednou pěkný a příjemný podvečer, děkuji vám za pozornost a zítra v 18.00 opět naslyšenou za 30 vteřin. Můžete samozřejmě poslouchat další pořady Svobodného rádia.